Ono to určitě nemá místo. O co? To je tohle, ne? Earl, není to ten Earl of Sandwich? Kam jsem to přihodil sem? Jak se to jmenuje? Hotkeeper. Tam nebude mít místo určitě. Early Bird. Tohle. No jasně, tam nemá místo. Hele, zastav to. Zastav to, pozor, pozor, pozor. Proč vozíme ten chleba, když ho nepotřebujeme vozit asi? To je hlavní otázka. Spíš, ale... Jo, a to je přesně ta nedokonalost. My jsme měli šnapsu tady plno. A on furt nakládal, že jo, a nemohl vykládat, takže ho tady dal na maximum. Jenže my máme nastaveno, že má vykládat pouze 35, takže jakmile se tady uvolnil místo, tak vyložil pouze těch 35. A těch 15 už tady prostě zůstane zaseklejch. To je fakt na palici tohle. A ty klobásky taky bychom měli vyměnit, protože klobásky ne... Tady bych docela rád viděl názvy těch lodí. Ne názvy těch surovin prvních, ale těch lodí, to by bylo docela pěkný. A tohle, no tady obilý šnaps a co tam dělají ty klobásy, to teda nevím. Okej. Okay. Boha, ty obchodní cesty jsou tady takový... Zvláštní. Nalož všechno teďka. A pak to budeme muset všechno vyložit. Jo, ona ještě nenakládala, OK. Ah. Tak schválně, naloží to? Jo, naloží to, OK. A je to jedno, potřebujeme všechno. Že tam už je dávno... toho zinku strašně moc. Tak, to je Clipper. Clipper bude jezdit obchodní cestu. Zde nalož mi kukuřici. No, to je dlouhá obchodní cesta, takže po 30 by to mohlo být akorát. Tady to vylož. Tak, díky. Nazdar. Měj se. Jo, ale my budeme potřebovat ještě v další suroviny, že jo? Protože tady budeme rozhodně potřebovat žrádlo. Muchas gracias. A budeme potřebovat i tohle 100, ale to až budeme mít 200 giorna. OK, takže mi tam přihoď nějaký ty banány, či co to je. Tady mi nalož. OK, nula. Tak jo, tak. Tak nic. Tady máme kolik? My jich určitě vážíme strašně moc sem. Ne, tady taky nula. Wow, my nemáme vůbec. Jak to, že nemáme? To je krásný, to ti děkuju. Co nám chybí? Rybí olej? Proč nám chybí rybí olej? A banány máme, rybí olej nemáme. Proč tohle? Ok. Tady mohli dobudovat celou... ...sérii těch... ...cest. Nebo minimálně většinu. Aby to tady bylo... Tak. Kolik třeba tady stojí podíly u ní?
bude drahý jako blázen, ne? 75, to je jinak zase tak drahý, on to není zase tak velký, že? Okej. Okay. No nic, tady to zatím necháme bejt, tady si s tím moc nepářu, s těma, len s těma. Koloniema. Ty by konečně měli začít produkovat tortillas. 100 kukuřice, ty rumu máme strašně. Strašně moc, masa máme dost, dobrý, a ty látky máme taky habakuk. A tohle z toho nemůžeme upgradeovat. Kurník šopa, nevadí, dobrý, zpátky. A expedice se nám něco, co? OK. Cool. Co se dá dělat, hele? Jo. A teď to tam zase nedáme, fuck. Okay. Nechcete někde klobásy? Prodám klobásy. A prknám. Tady by se, hele, tady to udáme. Pojď sem, dej tady klobásy, dej tady prkna. Tak. Tady bychom mimochodem taky mohli postavit depo, abychom měli více prostoru. Nákladového, a tohle bychom mohli rozhodně upgradenout, co? Rozhodně. Tak, a ta obchodní loď. Jo, já potřebuji odchytnout tu obchodní loď, co? Jo, pojď sem, zpět, pojď zpět, kde seš? Tady seš. Pojď zpět. Pojď ke mně zpět, hezký. Ježišmarja, kde jsi tady vzal 363 vesničanů, pro boha, když jsem tady nepostavil tolik těch. Zvláštní, okej. Okay. Jo, já jsem zastavil nějaký ty, že jo. Já jsem zastavil nějaký provozy. No, to je jedno asi. Tohle nám hlavně stojí. Dobře, máme šnapsu. Masta. Šnaps máme plnej, tak. Dělej, měď mi dovést, už to chci rozjet. Šup. To nejsiš ty. Co jsi zač? Co všechno vozíš? Ježíš Maria, zinkový důl. Aha. To byl rychlej oheň. Jo, já si nemůžu, protože nemám cihly zase do prkínka. Clipper? Fregata. Clipper. Mám flagship, to je rychlejší. Jsi tady? Okej. Okay. Dám mi strašně moc surovin. Není to kam dávat. Pojď. Spust. Tak. Konečně máme zinek, konečně máme měď. Braille. Wait, what? Jo, ona teprve jede. OK, dobrý. Fuj, jsem se lekl. A můžeme sem hodit tohle na Mosas. Výborně. Tak. Cool. Kde pak seš? Tady seš. Ježiš, wow. To je rychlý. To je sakra rychlý. Bych měl možná... Bych měl možná tam dát nějaký hlídky. Jo, a co jsem to chtěl udělat tady, nevím. Každopádně tady, no, nepostavíme, tak nic. Můžeme postavit takhle, tím to celý uzavřeme, ale což mě asi netrápí, to budou objíždět, ale tady to stejně celý zastavíme, takže se nedá nic dělat. To nestíhneme, než ona se tam do tentuje.
cool, to nám zvedne zase trošku příjmy a... Co jsem to chtěl? Jo, podíl. Kolik to bude stát? 448 tisíc, ok. Chci já vůbec ten ostrov? Proč to kupuju? Co tady je? Obilí, to se hodí. Chmel, to se hodí. Ok. Jo, dobrý. Ona si teda vybrala sakra dobrou trasu, ale mimochodem, ale... Ty lodě jsou úplně dementní. Jo. Ups. Tak jo, to jsme nestihli. Schválně si bude trvat nějakou dobu, aspoň uvidíme, jak to probíhá. To znovu tady zabrání. No, pro jistotu, jestli by to třeba trvalo nějakou dobu, tak uvidíme. Nebo jestli to je jako okamžitý. Snad to bude trvat chvilku, než to. Ne, okamžitý. Je cool. Víš co? Já mám tady takovou... Yes. Takovou malou flotilu. Oh, ve válce je někdo. Jíííí. Beryl, Omar a Karl. Okay. Je zajímavý, že... Tady se válčí. To je někdo jiný. See how magnanimous I am. Giving you work. Desperate to make something of yourself, I see. Okay. Dobrá, to bude muset dobít znova. Ale bude muset dobít a tady máme escort quest. Takže ty dvě fregaty pojedou na escort. Tady potřebujeme zbraně, že jo? A cihly. Jo, už vím, co jsem chtěl tady s touhle cihly. Počkej, tady byla tam Mosas někde, tady je Mosas. Si musím kouknout, tak dlouho to trvá, to vyrobení tý jedný, kde je ta tady jsou. Kolik tam bylo? 10, jo? Tak vezmeme 30. Možná jsem měl vzít sakra ještě nějaký... vlastně nemůžu už upgradeovat. Takže to je jedna věc a jo, jak dlouho to trvá teda? Minuta, ok, minuta 30. Dobrá, a brýle teda potřebujou 100 inženýrů, 117 a půl tisíce, ale bychom mohli postavit asi rovnou, proč ne, že... Můžeme postavit tady. Aby tady byl nějaký. Předěl, ještě tam uděláme možná někde sklad, protože ten jeden asi nebude stíhat. Co je tohle vůbec? Jo, to jsou ty stroje. Šicí. Máme jenom jeden? Jo, máme jenom jeden. Tohle je... Jo, železobeton, ok. Nazdar jedle. Ok. Bych potřeboval víc influence. Dobrá, ale upgradeujeme artisany, protože jich máme docela dost. Takže to upgrade. Výborně, kapitel. Něco nám to odemklo. To nám odemklo věcí. OK, wow. OK. Yikes.
To všechno máme. Mosshor Assembly Line. Tak, oni chtějí brýle, to počkej, vezmu ty starý. Brýle děláme, nebo no, budeme dělat teďka. A teď chtějí kola. Game save. Jo, kaučuk. Potřebujeme na novém v novém světě. OK, dovážit zase ještě kaučuk novej, takže jo, a pak budeme moc dělat jo na gumy, jasně, vidíte to. A pak budeme moc dělat kola, to chtějí. Chtějí ještě něco jiného? Brýle. Kávu nechtějí, protože potřebujeme ještě spousta lidí. To zatím nebudeme odemykat ty lidičky, protože oni pak budou... To víš, jo. Protože oni pak budou ještě víc agresivní. Jo, hele, a piráti už začínají tady strašit. Tak dlouho jsme si užívali bez pirátů, to bylo krásný. A budeme to muset se k tomu asi brzo vrátit, protože... Jo, protože... To bylo docela fajn, když jsme neměli piráty. A nemuseli jsme se strachovat o naše zásobovací lodě. Kaučuk. Tady můžeme? Jo. Tady můžeme. Kaučuk. Mimochodem, už se to jako začalo všechno vyrábět, nebo... Kukuřice... Maso, děláme tortillas. Produkujeme tortillas, hurá, konečně. A teď se všechny navracejí ty váleční lodě. Takže to rumu děláme teda taky spousta. Konečně děláme i nějaký banán. Teda nějaký banán, nějaký ty, no, banány v podstatě. A bude to chtít další banánovou farmu, mimochodem. Já jsem si všiml, děkuju. Your ship has returned from its voyage. Your ship has returned from its voyage. Your ship has returned from its voyage. Tu jáme tady. Your ship has returned from its voyage. Ještě pět. Tak. A to bychom mohli udělat spíš. A to jedno. Hej, fuk, uděláme takhle. Cool. Jo, wow, ok, hoši, Citadel 1, pánové, děkuji, pojďte zničit tohle. A nazdar Darlone, vítej, jo, dobrý, v pohodě, jde to. Co je tohle? Jo, to je obchodní loď. Co u tebe? Ještě ti nesebrali řidičák? Nebo... Ještě tě nezastavili, nebo už tě zase znova zastavili policajti? máme miliardu produkce všeho. Což znamená asi, že bychom se měli rozšiřovat na těch ostrovech tady, že? Možná, asi. Co? Nejspíš. Asi jako jo, protože... Jo, promotion not possible, proč? Kdyby to napsal aspoň proč, já vím, že nemám suroviny, ale kdyby to napsalo, kolik to stojí. Ono to ani nenapíše... Ocel. Dvě ocely, ok. Vlajková loď, pojď sem, pojedeš tam. Mimochodem, tady máme... nám to sebrali. Kurňa, není tady někde něco ještě? Neválčí se někde? Je moc věcí, člověk... To jako nestíhá. Všechno najednou. Co jsem to chtěl? Ocel. No, ocel, tohle. Moc. Ale stovku. Počkej, cihly tam jsou? Cihly jsou. Co ještě můžeme vzít? Okna. Okna budou potřeba. Ne. Jako odstrčila. Tu loď jak odstrčila. Tak, 50, ok. Co ty tady? Jo, tohle. Cool. Další válečná loď. Pojď sem. Ship under attack. Jo, zautočte na tohle, děkuji vám.
Ještě ne a ještě ne. Tak, to je dobře. Tak, zbavíme se pirátů. Hele, už má válečný lodě. To je hnus. To je možná ta, se kterou přijela. Všichni soustřeďte palbu na tu velkou loď. Tohle mi přijde jako stupidní trošku, že ona přijde jakoby s klidem zbraní. A protože ji ničíte, ale chce po vás peníze. Moc? Většinou jako by nabídne nějaký peníze, ne přece? Protože je v ouskejch. Evidentně ne. Au. To je fakt hnus to dělo. To je opravdu hnus to dělo velký. Palte, palte, palte. Jo. Zpět. Stání se. Žžm. Ale pojď sem, takhle tudy má. Protože ty lodě jsou úplně vypatlaný tady. To má je ta... To pathfinding těch jednotek je tady... Na mrtvici. What? Ne, ty tam neléz. Vole, ona je... Pojď to vzít a od... Okay. Ne, já zadám všichni palte na tohle, ale ne, oni si každý pálí na něco jiného. Takže přijdeme o tuhle válečnou loď. Yes. A přijdeme i o tuhle. Protože vole, běžte dovnitř. Jelej, jeď! Nazdar, kdy bude Imperátor Rome? Zítra bude Imperátor Rome. Když tak pod videem je rozvrh, abyste věděli, kdy co bude. Jelej! Tohle zničte. Přijem o další loď. Dvě váleční lodi, to je drahý. Tady třeba nefunguje ta UI, že jo? Já nemůžu zautočit teďka. Já musím posunout se trošku nahoru a až pak se tam objeví ten zaměřovač. Jo, dobrý, hurá. Tak, to jsme piráti poraženi. Bych se to mohl to třeba jako influence dostat nebo... No, musíme to zveřejnit, protože. Tak, pojďte sem. Tady to opravte. Ach jo. Dvě váleční lodě. A vy sem. Šestká příjmy? Tohle je jedna z her, které bych se rád prohrabal ve vnitřnostech, hlavně by to chtělo přenastavit Mesh Collider a Navscript. Jo, jasně, určitě no, to bych chtělo. Nevím vůbec. Vůbec nevím, co to znamená, každopádně. Jo, hele, přitom tady můžeš označovat věci. Jo, tady, když jsem takhle pod tím, tak můžu označovat věci normálně. Tady ne už. Zajímavé.
se posunu, tak jo. Ale když chci útočit, tak tady v téhle oblasti prostě to nejde. Tam již prostě tam není. Nebo myš tam je, ale není tam ten zaměřovač na to. Chmel. Ale piva máme, ty kráso, tři úplně velký rumu taky. Rumu máme taky spousta. Šáníčka máme taky spousta. No šáníčka. Šáníčko ještě neděláme, ale máme ho. Co je tohle pro boha? Felt. Co je felt? Nazdar Pepiku, vítej. Plst. To je plst. Tak jo. Zakup si zpět poslední podíl v Bokaramangu? Jo, vidíš to. Tam byly vlastně dva. Díky. Ježiš, to je levný. Dej to sem. Tak. Co je tohle z toho? Jo, to jsou ty rumárny. Hele, já myslím, že jedna může... Paka! Paka! Kde? Zde. Wow. To kdo? Jo, to je ten... Nevím, se mi nechce nějak pouštět do šarvátek s těma ostatníma hráčema, nebo hráčema, protože... tomu bych se pak musel naplno věnovat a já si chci zatím ještě dojet na konec toho tady všeho, co to nabízí. Ty brýle, jak jsme na tom s brýlema? Jsem se nepodíval. Asi dobrý? Na skripty často vyhledávají automatický systém mezi objekty, které mají rozměry přes meškolé jedry a tvoří průchozí oblasti. OK, tak jo. To mi sice nepomohlo, ale dobře. Prostě pathfinding asi, co? Který tady příšernej teda. Opravdu ty lodě jsou neskutečně úplně mimo. OK. To máme asi všechno. Pojďme na ten kaučuk a na ty kola. To uděláme teda tady. To bychom mohli udělat tady, ne? To bychom mohli udělat... Tady máme furt místo. Otázka, jak je to velký. Máme další sklad. Kaučuk. To je škoda, že tady prostě nepíšou velikost té farmy tady. Na tomhle tool typu. Už tam nenapíšou, že to má 144 políček, nebo 108 políček, nebo 3, nebo 4 ty farmy ve velikosti 2x3. Prostě se to dozvíte, až když to postavíte. No, 144. Velký zase. Uděláme jich víc. Jo, možná to nechci stavit ale u pláže, co? Parkinka. A tam půjde postavit cesta ještě, to bude dobrý. To nebude tak hrozný. To nebude tak hrozný, co máš v muzeu. Vydrž. A otázka, jak moc rychle to chceme vyrábět. Minuta, to je mi prdplatný minuta. Protože to bude převážet z regionu do regionu. A otázka, kolik tam budeme potřebovat toho. Jak rychle se to bude vyrábět tady v tom 30 vteřin, to je docela rychlý. A těch kol zase nebudeme potřebovat tolik zase na druhou stranu. Tohle už požaduje elektřinu mimochodem. Takže jo, takže pojďme postavit ještě tohle. Jo, to muzeum. Muzeum, asi nic moc. Tady máme nějaký shooter.
Tady máme nějaký ten jantarovej, nebo jantarovej, to není jantar, to je smaragd. Smaragd? Smaragd. Není smaragd. Nefrit. Nefrit. Nebo jadejt. Nějakou broš, nebo perlu, či co. A tady máme, tohle je slušný, no, nějaký starý medailon. Epická kvalita. Epická, rare dává 30 a uncommon 20, jasně. Okay. Elektrárnu, kam dáme elektrárnu, helejte se. Potřebuje to být, co to je? Burns oil to provide electricity to surrounding factories. Pravděpodobně to, být, to potřebuje asi být spojený s kolejema, ne? Či co? Co bychom to udělali tady? Někde, uvidíme. No tady, můžeme udělat tady. Jasný. No to víš, že jo, to potřebuje koleje. Tak to je krásný. Nový achievement. Tam pracujou vidláci? Ne, nepracujou, proč máme minus 26? Víte, co škoda, že nemůžete demontovat ty baráčky na horší úroveň. Říct, hele, sorry, už nejste dělníci, už jste zase... Už jste zase vidláci. A competitor's island is under siege. Yep. Attention for the admiral. Hlavně, že jsem na to klikal, že? Už dávno, ale... Proč to nefunguje? To nefunguje. Zkusíme odjet. A přijet, protože máme jenom se přiblížit, ne kliknout ani, takže to je úplně jedno, jestli jsem na ní klikal nebo ne. Competitor's island withstood an attack. Okay. Je to rozbitý. Že jsem to v betě zkoušel a šlo to? Tak to nevím, čeče, ale nevím, jakým tlačítkem bych to dělal, hele. Hleda postavit přes to, což taky nejde. Tady žádný tlačítko na degrade není. V betě jsem to určitě nedělal. Tak, hele, tyhle dvě lodě prdneme sem, protože minule se spawnula tak strašně blízko, že jsme nestihli na to zareagovat, takže dvě váleční lodě pošleme k těm ostrovům, aby to tam hlídali. Mezitím tyhle, tady je bordel, úžasný, děkuji, uhněte. Jo. Jo. Clipper. Co to je? Co to je? Pardní. Myslíš, že to bylo v tom souhrnném okně, když klikneš na ten barák? Jo, počkej, vlastně jo. Jo, je to tady. Teď jsem blbej, je to tady. Sorry, máš pravdu. Máš pravdu. Jo, downgrade. Cool, hele. Boom. Je to tam. Je to tam. No vidíš to. No, já už ani nevím, co jsem kde dělal. A tady nemám, tady jsou hezčí stronky. Ta elektrárna musí být spojená cestou a má svůj vlastní dosah, okej. Okay.